Takže ahoj, mám je tady video, co jsem dostala k Vánocům. Měla jsem slzy u jednoho dárku, vlastně u dvou dárků. A já vám to tady ukážu. Já prostě pojedu nějak postupně, jo, takže pojedu prostě, jak to tady mám. Takže můžeme jít na to. Mám vlas v puse. Takže mám tady tenhle balíček kosmetiky. Je v tom vlastně mýdlo, které úplně úžasně voní. Úplně úžasně. Což... cítím to i přes tu krabičku. Pak mám tady sprchový gel. Taky DAF. Pak mám tady spray. Taky DAF. Což prostě DAF a to krásně voní. A tuhle krásnou taštičku, kterou určitě využiju a prostě potřebovala jsem ji, takže prostě ježíšek se trefil. Pak tady mám další dárek a z toho jsem prostě byla strašně dojata, což je tahle sklínka na víno. A je tady napsané, skvělá kamarádka i po tom všem, co jsme spolu vypili. Takže je to prostě vlastně dárek od mojí kamarádky a tady u toho, tady mě to fakt strašně dojalo tohle, jo, protože jsem to strašně ráda a děkuji za tenhle dárek. Potom tady mám další. Což jsou ponožky prostě, ponožky ty nesmí chybět, že jo. Jakože, wow, takové krásně hůňaté, takže za ty jsem taky strašně ráda. Pak mi tady dal brácha poukaz, na kterém je napsáno, že mi bude vysávat měsíc a nesmí mi odmlouvat. Takže jsem zvědavá, jo. Bez odmlouvání, prostě nesmí mi odmlouvat. Pak jsem tady dostala takovéhle rifle. Jo, rifle jsem dostala, prostě obyčejné rifle. Pak jsem dostala rtěnku. Takovejhle odstín. Ono to vypadá jako hnědá. Ale je to prostě takováhle. Ono to bude prostě vidět takovýhle odstín. Což určitě vyzkouším. To je zase od kamarádky, takže děkuju. Pak jsem tady dostala tea tree olejček, protože jsem ho chtěla vyzkoušet. Tak jsem ho dostala. Pak mám tady takovou, jak bych to řekla, vestu, to je spíš jak kdyby džíska, no. Taková prostě fajná, krásná. Líbila se mi strašně. Potom tady mám šálu krásnou, úplně krásnou. Já prostě takové šaly miluju, prostě wow. Takže další do sbírky. A je mi horko, takže se vysleču. Ano, mám tady flek, protože jsem se stříkala sprayem. Potom tady mám čepku SFC VKS, protože jak víte, tak jsem faninka Slezského. Takže jsem dostala tuhle krásnou čepku. Vypadá v ní sice jak kráva, ale nevadí. Prostě je to čepka SFC VKS, takhle v ní prostě vypadá. Je to jak kráva, ale nevadí. Prostě je to čepka SFC VKS. Pak jsem dostala tuhle úžasnou sadu. Je tam řasenka a lak. Co jsem vlastně chtěla, takže kamoška se opět trefila. Je to od Rimmel London. Pak tady mám od Rioru pleťové mléko a tonikum. Co jsem taky chtěla vyzkoušet, tu kosmetiku. Pak tady mám čistící gel, což jako taky jsem chtěla nějakou novinku vyzkoušet. Pak tady mám řasenku, takže mám hodně řasenek teďka. Tu značku neznám, to je od nějaké značka Trend It Up. A je to z DMK, je tady značka DMK, takže je to z DMK. Má to vlastně takový dobrý kartáček, což je fajn.
Má to takovýhle krásný kartáček, což je fakt úžasný. Takže jsem spokojená. Pak jsem ještě dostala tyhle linky. Linky jsem někde prostě ztratila, takže jsem potřebovala linky. A jako poslední dárek, což jsem z toho fakt hrozně nadšená, tak jsem dostala prostě poukázku, takhle. A je to poukázka do akvaparku pro dvě osoby. Takže je to jasné, že beru prostě kamarádku a prostě si zablbnem, jo. Takže je to poukázka na 90 minut. Ano, mám to vzhůru nohama. Je to poukázka na 90 minut do akvaparku. Takže beru kámošku. Prostě strašně moc děkuju Ježíškovi. Jsem strašně nadšená za ty dárky. A já bych vám chtěla popřát, ať ty svatky prožijete v klidu, v míru, ať je prožijete s tím, koho máte rádi. Hlavně šťastný nový rok, ať vkročíte do toho roku pravou nohou, ať se vám splní to, co chcete, ať prostě dosáhnete v životě toho, co chcete, běžte si za tím, co chcete, nikoho neposlouchejte. Prostě, čeho chcete dosáhnout, tak běžte za tím prostě. Takže tímto videem bych se s vámi chtěla rozloučit. Mějte se krásně. A to asi všechno, co bych měla popřát. Takže se mějte krásně, úžasné a mějte se rádi a ahoj.